Star tady Staroida, vítám konečně u dalšího videa. Psal jsem to na Facebooku, že prostě jsem točil včera nějaký videa, ale byly stály za prd. A že dneska pojedu do Lidlu, což jdu teď. A že mě třeba něco napadne, nějaký téma. No a pak mrknu na Facebook, kde i dnes nazdílel článek o nějaký události v Brně, tak jsem na ten kouknul a hned jsem si říkal, ty vole, to fakt, to už fakt nejde, jako. Já bývalý sluníčkář, nebo bývalej, vlastně ani ne bývalej, ale prostě tohle fakt nedávám. Takže se mrknem na politickou korektnost v Brně. Tak jo, jdem na to. Tak jo, článek, má to v popisku. Článek o tom, jak nějaký týpek v Brně v Bratislavské ulici srazil nějakou ženskou s dítětem v kočárku, pak se za chvilku vrátil na to místo, kde ho začal linčovat, prostě rozhřuzenej dav. To mě zaujal ten titulek, tak jsem si to teda počet. A tak to čtu a je to teda o tom, že tam jsou po obou stranách zaparkovaný auta a prostě mezi těma autama najednou vyběhla ženská s kočárkem, nebo vyšla, týpek si ji asi horko těžko mohl všimnout, že ho taky srazil. A ta ženská je vážně zraněná, to dítě je s podezřením taky na nějaký zranění, teda v nemocnici. A pak, že se tam vrátil a ten rozhořený dav tam začal ničovat. To si říkám, to je jakoby celý, jakoby divný, prostě, proč ho tam začal jako honit a kopat a tak. A pak jsem si říkal, hele Brno, tak jako kdo asi jediný by se takhle mohl chovat, prostě cikáni, že jo, Romové. Tak si říkal, no ty vole, no tak asi jako jo, takže jsem mrknul do diskuze, že jo. Tam se to potvrdilo, ale o té diskuzi ještě budu mluvit. Takže prostě celý článek je napsaný tak, že prostě si to fakt takhle musíš jako domyslet. A ještě teda pro upřesnění, jo. Já když říkám cikáni, tak to je jako když říkám teplouši, jo. Já prostě jsem sluníčkář, nebo bývalej. A já jsem tolerantní prostě a byl bych prostě vždycky tolerantní vůči i prostě Romům cikánům. Protože prostě vidím, že tam je nějaká šance, cesta prostě jak tyhle problémy řešit. Ale zároveň nejsem prostě tak naivní, abych to nějak popíral, že ty problémy nějaký jsou a tak. A to je to samé jak s teploušema, jak jsem už točil víckrát, že jsem prostě pro adopci dětí, gejema a tak. Ale prostě jde o to, že některé výrazy mě jdou a nejdou přes pusu. Jo, a gejové, to mě přijde takový jakoby divný umělý. A to jsem jako Romové, že jo. Asi nejsem jakoby jedinej, no. A i cigáni si sami taky říkají cigáni. No ale mě prostě naštvala, ta politická korektnost, já to řeším prostě s tím kámošem jedním. A který je přesně takový ten, jak vždycky mu vadila tohleto a je proti EU a pro Trumpa a Zemana volil a tak. Tak jsme se o tom vždycky bavili a já jsem mu musel prostě dát za pravdu, že tato politická korektnost, co se týče muslimů, uprchlíků nebo těch migrantů ekonomických, tak, abych byl správně termínama. Takže prostě to je blbý, trapný a k smíchu hlavně, protože všichni vědějí, o čem je řeč a tohle si prostě tímhle si ty sluníčkářský a levičácký média si prostě přerou do vlastního hnízda, protože prostě tohle fakt není ta cesta. Jo, takhle úplně okatě ty věci zamlčovat, tvářit se, že jakoby to ty lidi nevědějí, že to ty lidi všichni vědějí. A úplně to přesně rodí nenávist, ale nelibost vůči prostě těmhletěm asi teda těm elitám, no, který prostě rozhodují o tom, že o ničem se mluvit jakoby asi může a o ničem se mluvit nemůže, to zaparkuje jako řádně. Takže jako ty vole, tohle fakt ta cesta není, no. A já už jsem teďka u Lidlu, takže nakoupím a pak teda řeknu, jaká ta cesta je. A ta cesta se dala najít i přímo v diskuzi pod tím článkem a to je super zkušenost. Tak jo, tak zatím a pak to dokončíme. Tak jo, nakoupeno. Ha, kam jdeš? Já jsem ještě tak nějak, ale jako říkal jsem o tom, proč je ta politická korektnost prostě špatná nebo blbá a trapná, protože jo, jde o to, vůbec nemá žádný efekt, já nevím, jakoby, teď přece, když se to napíše, tak nějak jakoby na rovinu, ta realita, tak to přece jako neuškodí něco, co nezhorší ten dojem z těch prostě cikánů, který už ty lidi mají. Teď to stejně všichni už na to ten názor mají udělaný. A jako děti, že jako kdo o tom ještě neslyšel, tak děti se to stejně dozvědějí od svých rodičů.
Jo, já budu svoje děti vychovávat tolerantnosti, už teďka si prcek prostě klidně hraje prostě s cikánama, vůbec mi to nevadí. Jo, někdo by si možná tomu bránil, nebo něco takového. To já vůbec neřeším. A... Takže jakoby k čemu to je, no a špatný je to v tom, že prostě ty lidi to poznají a přijde jim to prostě směšný a připadají si jak debilové. Potom, když to ty lidi čtou a říkají si právě a vytváří to přesně tyhle různý konspirační teorie, kde je to, kdo přikázal a jak prostě se ta naše civilizace prostě takhle hroutí pod nějakým novým světovým řádem a tak, jo. Protože proč to ta redakce udělá toho i dnesu? Jako rozhodně, já si nemyslím, že to je nějaký iluminátní příkaz prostě zhora. Něco jako nějak jako měnit lidem myšlení, ale prostě to nějaká divná autocenzura ve strachu, jako před čím, co by se jim mohlo stát, kdyby tam napsali, a když se to dá nějak vokecat prostě, dobře, když už chtějí být korektní, tak můžou napsat, že to je nějaká jako lokalita vyloučená nebo něco, nebo nějak to líp naznačit, no, ale prostě tam pak stačí počkat, co lidi napíšou do diskuzí, který jsou z toho Brna, znají ulici Bratislavskou a je to pak jasný. No, ale právě v té diskuzi. V těch komentářích. Tak nebylo to na novinkách, no jsem to nečetl, tam to možná taky bylo. Tam to určitě bude taky. Ale to bylo na iDnesu. A tam ty diskuze jsou ještě relativně docela korektní. A tam se dá najít i jakoby to řešení, co s tím teda dělat. Jo, jak bojovat proti této politické korektnosti. Jo. Protože to, co tam v těch komentářích je, mrkněte se tam sami, tak nejvíc hodnocený jsou ty komentáře, které jsou vlastně vtipný, který prostě jakoby tak jenom naznačujou a já si teď žádný konkrétně nepamatuju, no. Prostě ne žádný rasistický útočný, ale prostě už si z toho dělají vlastně prdel z toho článku, protože co jiného se s tím dělá. A to je právě to řešení, ale ne ani tak řešení. Tohle není přesně to řešení, to ještě řeknu i konci, protože mě to připomnělo druhý případ. Tomio Okamuru, že jo, jak teď se zaplet s těma letama. A jak mu to všichni furt jako by mlacili volhou a jako chtějí odvolat z té poslanecké sněmovny z pozice místopředsedy. A on už teďka prostě chce ty mezinárodní dny obětem holokaustu a strašně se zaklíná tím, jak ty různé druhé světové války a jakoby dává zpátečku, že už to taky semlelo vlastně. Ale čím? To nebylo humorem a nějakou, jakoby, že si z toho dělali lidi srandu. Ale naopak to bylo důkladnou, klidnou, vlastně takovou konstruktivní demokratickou prací. Jo, ty novináři furt do něj šli, kolegové v poslanecké sněmovně začali vyjednávat o tom návrhu ho odvolat, jo, a on zjistil, že prostě ten systém jakoby má nějaký tyhle obranné mechanismy, jo. A tato dělání si srandy a tohleto využívání této argumentace, tak to je, zatím je celý jakoby princip, který to celý vyřeší. A to je prostě být nad věcí, jo. Jo, nebejt z toho hysterický. Nedělat spoury prostě, nesnažit se prostě dělat nějaký jako halo kvůli tomu a já nevím, nějaký trestní oznámení nebo prostě ne trestní oznámení by bylo možná naopak, jo, kdyby tam něco napsali takhle, jo, ale prostě nedělat z toho takovou velkou vědu, ale naopak být prostě nad věcí a tím pádem si to dělat srandu, v klidu, v chladnokrevně nebo prostě tak jako v klidu argumentovat a dávat na stůl ty fakta a tím se prostě to vyřeší. Jo, nebo vyřeší. No, nevyřeší, ale prostě podle mě to je ta cesta, protože prostě je to bez nějakých vypjatých emocí, ale prostě je to, odpovídá to té realitě. To jo, takže když budeme prostě takhle nějak nad věcí upozorňovat, na, ať už pro hřešky těch, co vyloženě jsou jakoby skoro rasistický nebo něco, nebo nějaký extremistický, anebo tak stejně budeme zase upozorňovat na ty chyby toho druhého tábora, který jsou zase přehnaně korektní, tak tím se dostaneme do nějaký jakoby snad rozumného kompromisu, kde se budou lidi chovat prostě normálně podle slavného zdravého rozumu. Já si z toho zdravého selského rozumu dělávám srandu, ale prostě tady, jako čím jiným se tady prostě řídit. No. Tak jo, snad to dávalo hlavu a patu, já nevím. Snad jo. Takže pokud se vám moje řešení politické korektnosti líbí, tak hoďte like. A napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, v této problematice, mohlo by to být docela zajímavý. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, snad už třeba to rodinný dám, nebo nějaký ten let's play, ale ty vole. Já jsem o těchto plánech mluvil v těch dvou videích, co jsem točil včera, obě dvě jsem smazal, takže já už nevím, co jsem vám říkal a co ne. Takže hlavně nic neslibuju a uvidíme se u toho dalšího videa. Tak, čau.